Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na takové zajímavé investiční nápady od analytiků z společnosti nebo od brokera XTB, kde se podíváme na podle nich nejzajímavější, podle jejich názvu tedy článku Top dividendové společnosti. Myslím si, že v současné době je dobré hledat takovéto zajímavé a dobře oceněné tituly. Oni tam tedy píší doplněk boj proti inflaci, takže doufám, že se vám to bude líbit. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera tohoto videa, investiční platformu Bullios, kde je taky, stejně jako zde, plno zajímavých tipů na zajímavé nejenom dividendové tituly, ale i na podceňované nebo hodně vyklesané růstové společnosti a tak dále. Samozřejmě třeba i kryptoměny. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme si tedy podívat na ten veřejně dostupný dokument, na který se můžete podívat i vy. Stačí se dostat na stránku XTB, tam tedy tento dokument v PDF-ku najít, můžete si ho stáhnout, je tedy zdarma, stačí napsat jméno a váš e-mail a přijde vám. Takže top dividendové tituly od analytiků z XTB, jsou takové zajímavé náměty minimálně na sledování, případně pokud by se vám líbily, tak třeba i na investici, samozřejmě v dlouhodobém horizontu. Toto video samozřejmě není investiční doporučení, stejně tak ani jejich dokument na ty společnosti, na které se podíváme, ale může to být dobrý námět od právě zkušenějších investorů, kteří už na kapitálových trzích jsou delší dobu než my. Je možné, že někdo z vás už je tam třeba delší dobu než oni. Takže jdeme se na ty společnosti podívat. První společností je společnost s tickerem XOM, společnost ExxonMobil. Když se na to podíváme, tak přibližně cena z poloviny měsíce června. Když se podíváme, jak velice pěkně to mají zpracováno, vidíme tady, jak vypadá dividenda, dividendový výnos, kdy je další, nebo byl tedy ex-dividend date, jaký je současný výplatní poměr, PE, beta a dluh vlastnímu kapitálu, což je důležitá hodnota, která nás zajímá. Tady tedy popisují jejich plusy a mínusy, stabilní společnost, orientace na zemní plyn, dobrý management, mínus citlivost na cenu ropy, což je logické, je to energetická společnost, dlouhodobé projekty a zelená politika, že tedy zatím nepřecházejí na zelenou politiku. Zde si můžete přečíst, co vlastně daná společnost dělá, kolik vlastně má zaměstnanců, jaké má, kdy byla založena, jaké má vlastně přibližné čisté zisky a tak dále. A tady tedy čistých provozovaných vrtů. Tady je popis, kolik má čistých provozovaných vrtů k konci roku 2021. Jdeme se podívat na další společnost. Další společnosti je společnost ze sektoru finančního s tickerem velké C, Citi, kde vlastně tuto společnost i nakupoval Warren Buffett, taky data z nějakého poloviny měsíce června. Když se na to podíváme, tak dividenda, dividendový výnos velice pěkný, přes 4%, výplatní poměr taky vynikající, PE výborné, beta je vyšší a dluh vlastnímu kapitálu je opravdu velice těžké u těchto společností z finančního sektoru počítat. Je to stabilní banka, diverzifikovaná aktiva, rostoucí úrokové sazby, to tedy dává bankám tu možnost více tedy vydělávat. Riziko samozřejmě recese, což znamená, lidé nebudou mít třeba práci, nebudou moci tedy splácet, bankovní regulace a nejlevnější stop bank je tady taky psáno jako negativum. Je to tedy vlastně ta jedna z nejlevnějších bank právě na světě. Já bych to jako negativum nebral. Je možné, že je tam něco pod tím skryto, ale je to samozřejmě otázka. Zde tedy popis, kolik mají vlastně provozoven a poboček, především tedy v Americe, opět, kdy byla vlastně tato banka založena a vlastně jaké segmenty tato banka vlastně provádí pro své spotřebitele.
Vesměra další společnosti je farmaceutická společnost Pfizer s tickrem PFE, kde tedy vlastně společnost ExxonMobil a Pfizer mám i ve svém portfoliu. Mně už přijde společnost ExxonMobil prostě drahá, Pfizer, o té jsem se taky zmiňoval, tam jsem hledal, nebo hledám cenu, zdá se mně, že k $37, teď opravdu si nejsem jistý, abych to řekl přesně, můžete se podívat na dřívější video, kde to i popisují, na výpočet vnitřní hodnoty, opět cena přibližně z poloviny měsíce června. Vidíme tady dividendový výnos, který je právě nižší, rádi bychom tady viděli u této společnosti, která už je spíše dividendovou než růstovou společností, dividendu blíže ke 4%, výplatní poměr je velice pěkný, PE taky dobré, beta dobrá, dluh vlastnímu kapitálu je taky vynikající, zde tedy výhody, stabilní dividenda, jak už jsem zmínil, stabilní obchodní model, opravdu je to jedna z největších vlastně společností ze sektoru farmacie, necyklický titul, protože opravdu léky a nejenom tedy léky, ale samozřejmě tu nemocniční profesi potřebujeme neustále. Menší dividenda, jak jsem zmínil, bohužel je prostě ta společnost teďka vysoko, covid už není hot, takže musíme brát potaz při výpočtu vnitřní hodnoty, což jsem i zmiňoval v tom videu, že ty data mám samozřejmě použity z aktuálních příjmů a zisku, ale opravdu tento rok, příští rok můžou být opravdu ty zisky příjmy nižší, protože nebude tolik potřeba třeba té vakcíny a pomalejší inovace. Zde si opět můžete přečíst, co vlastně všechno provádějí, co mají vlastně za lék, že tady mají tedy vlastně ten svůj COVID, vlastně COVID vakcínu, kdy byla opět tato společnost založena a tak dále. Další společností je společnost ze sektoru telekomunikací, společnost Verizon, kterou taky vlastní ve svém portfoliu, ticker VZ. Opět cena někdy z poloviny, spíše ze začátku měsíce června. Je to jedna z těch největších telekomunikačních společností, Verizon, AT&T a T-Mobile vlastně, potom tam máme ještě Vodafone a potom další. Když se na to podíváme, dividendový výnos velice pěkný, jsme na 5% při ceně pod $51 nebo $51. Dividendový výplatní poměr je taky velice dobrý, pod 50%. PE a beta velice dobrá, bohužel, co se týká této společnosti, stejně jako AT&T, je tato společnost hodně zadlužená, to si musíme dát pozor. Výhody, necyklický, stabilní titul, opět telefon, internet bude používat neustále, stejně jako tedy internet, myslím třeba jako vlastně do televize ještě a tak dále. Vysoké marže, díky tomu mají pěkná vysoká dividenda, nevýhody, vysoké zadlužení, což je problém v současné době se zvyšováním úrokových sazeb, nákladný projekt pro 5G, stejně jako AT&T, pomalejší inovace, nejenom podle mě u této společnosti, ale celkově v tomto sektoru. Zde opět si můžete přečíst přibližně, že mají 115 milionů bezdrátových a maloobchodních připojení, jaký vlastně segmenty všechny dělají, kdy byla tato společnost založena. Další společností opět z mého portfolia, taky společnost 3M, ticker MMM, zde mají tedy špatný ticker, takže na to pozor, tady je cena popsána $20. U této společnosti je aktuální cena kolem $130 až $140, takže pozor na to, tady mají tedy špatný graf, možná si ho tady vyměnili, nevyměnili se společnosti AT&T, takže pozor na to. Tato společnost má taky v současné době, protože velice pěkně vyklesala, vynikající výplatní poměr v porovnání, teda dividendový poměr, myslím, v porovnání s minulostí, kde se spíše ta dividenda pohybovala přes 3%, teď jsme přes 4% hruba, což je velice pěkné. Výplatní poměr už je o něco tedy vyšší, ale stále je to velká společnost a tu dividendu může aspoň po malých částkách tedy zvyšovat. PE dobré, beta dobrá, dluh k vlastnímu kapitálu je taky přes 100%, takže na to pozor, tato společnost je opět jedna z těch zadluženějších společností. Výhody, diverzifikovaný biznis, mají opravdu mnoho, 100 tisíc patentů na své různé malé i velké výrobky, necyklické produkty, protože je potřebujeme vlastně neustále, velice pěkné marže díky tomu,
že mají opravdu plno patentů. Bohužel vyšší zadlužení je nevýhodou, nezveřejnění finančního výhledu je taky nevýhoda, protože mnoho společností nám řeklo, jaký ten výhled na další kvartály a na celý rok 2022 bude, a změnili vlastně i guidance třeba po prvním kvartálu, takže tady to nevíme, a pomalejší inovace. Opět si můžete přečíst, v jakých segmentech a co všechno tato společnost vlastně má za výrobky, kdy byla tato společnost založena. Jdeme na další společnost, společnost AT&T s tickerem velké T. Zde je cena popsána kolem 21 dolarů, 20,58, cena z 16.5., kde tedy zde vlastně někde došel, když byla cena tady kolem těch 30 dolarů na ten spin-off, potom nám tedy vyklesala. Bohužel tady mají tedy špatné data, protože dividendový výnos není 9%, ale kolem 4 až 5%. Výplatní poměr si myslím, že je taky právě nižší, kolem 40 až 50%. PE nevím přesně, jaké je, ale rozhodně je takhle nějak nízké, beta ano. A dluh vlastnímu kapitálu taky mají stejně vysoký nebo prostě vyšší než 100%, stejně jako společnost Verizon, bohužel. Což je výhodou, jsou diverzifikovaný biznis, necyklické produkty a vysoké marže, stejně vlastně jako u Verizonu. Nevýhody: vyšší zadlužení, nezveřejnění finančního výhledu, takže pozor na to, a hrozba pokuty, máme tady tedy navíc hrozbu pokuty 16 miliard dolarů, na což si musíme dát pozor, když budeme tuto společnost naceňovat. Opět se můžeme podívat, co vlastně všechno tato společnost dělá. Teď vlastně na začátku roku 2022 měla spin-off a vlastně rok založení. Další společností je společnost BMW, ticker BMW. Opět data někde kolem 26. Dividendový výnos je vynikající. Dividenda se mi zdá, ale se vyplácí pouze jednou ročně, ale musíte si to ověřit, nebo možná dvakrát ročně. Výplatní poměr vypadá velice pěkně, do 10% je vynikající, PE vynikající, beta taky velice dobrá, ale je tedy opět tato společnost volatilnější, 1,12. Dluh vlastnímu kapitálu je opět přes 100%, takže opět bychom si měli dávat u této společnosti pozor. Výhody: stabilní společnost, nízké PE, segment finančních služeb, bohužel tady tedy nevím, možná se opět někde přepsali, protože tato společnost není přece ze sektoru finančních služeb, ale ze sektoru tedy automobilového průmyslu. Nevýhody: cyklický biznis, to je rozhodně pravda, výpadky z Ruska a z amerických trhů, náklady na výzkum a vývoj, rozhodně pravda. Zde si můžete popsat, co vlastně tedy všechno dělají. Zde je tedy popsáno, že působí v segmentech jak automobilového, motocyklového, tak možná i finančního. Takže je možné, že tedy opravdu ten segment finanční služeb tam opravdu BMW mají. Bohužel tuto společnost tedy více podrobně neznám, takže je opravdu možné, že v porovnání s jinými automobilkami tam mají i z části tento segment, a kdy je společnost založena. Vidíte 1916. Další společnosti jsou ne jednotlivé společnosti, ale zajímavé ETFka. Zde je například ETFko z indexu společností z indexu S&P 500 s dividendovými aristokraty. Když se na to podíváme, tak dividendový výnos přes 2%, expense ratio pěkné nízké, PE je o něco vyšší, protože tyto společnosti opravdu mají v současné době hodně vysoké PE, beta blíží se tedy indexu S&P 500. Zde se můžeme podívat na top 5 akcí, vidíme tady Leg Plat, IBM, ExxonMobil, Amcor, PLC, Ordinary Shares a potom další společnosti, takže viděli jsme tady vlastně jenom 4 největší. Zde si můžete opět přečíst, kolik vlastně v tom indexu je společnosti, zde je tedy popis. Index se skládá z 60 akcí s nejvyššími dividendovými výnosy v rámci indexu S&P Composite 1500, ne tedy pouze S&P 500, které každoročně zvyšovaly dividendy po dobu nejméně 25 let po sobě jdoucích let. Poslední společností, nebo zde tedy ETFkem, je ETFko od Vanguardu na celý svět, Photos All World.
se společnostmi s vysokým dividendovým výnosem. Když se na to podíváme, tak dividendový výnos opravdu velice pěkný, hrubý 3%, expense ratio dokonce ještě nižší, PE taky velice dobré, vidíme, no, výborné podle mě, beta je o něco tedy vyšší, dostupné pouze v dolarech je to popsáno, top 5 společností, spíše 4, Johnson & Johnson, ExxonMobil, JP Morgan Chase a Procter & Gamble. Zde je tedy popis, které společnosti tam jsou. Fond se snaží sledovat výkonnost indexu FTSE All World High Dividends Yield Index, což je index velkých a středních podniků, který zahrnuje běžné akcie rozvinutých a rozvíjejících se trhů s vyšším než průměrným předpokládaným dividendovým výnosem. Takže vlastně takhle to, co v tomto ETF-ku tedy je. Takže to je tedy vlastně z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Moc vám děkuji za každý like, protože čím víc lajků bude u tohoto videa, tím víc bude YouTube algoritmus nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně napište, zda některou z těchto společností vlastníte, případně máte ve watchlistu, nebo jste teďka třeba nedávno nakupovali, nebo třeba zda některé z těchto ETF, místo toho, abyste vybírali jednotlivé tituly, máte třeba nakoupeno, nebo třeba po tomto videu budete třeba zvažovat jedno z nich třeba přes broukra XTV nakoupit, tak rozhodně můžete napsat. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.